Dámy a pánové, tak jsem se vrátil z Bahám a jdeme na to, hele. Anelka vydala toho spoustu, takže čekávejte dneska, že vám to všechno tady náradím, abyste měli ten můj komentář. Já vím, že jste si o to psali, víte, jak to je. Každopádně nebyl jsem na Bahamách, byl jsem prostě jenom nemocnej, sundali mi tři chřipózny, nebo co to bylo, prostě udělal to kung fu fighting a já jsem byl úplně KO, jo, raz, dva, tři KO, prostě letíš, jak v Clash of the Stars. Akorát, že nejsem PDF, abych se kvalifikoval do Clash of the Stars. Každopádně, my jdeme na tu Adelku, jdeme se na ní podívat, jo, co vytvořila. Au, dva obchody nakupování ve městě, ty krása. Krásu, teď jsem normálně jak Hulk. Takže ahojky, rybízci, nazdar angličtí, máme tady nové... Ty krásu, ona furt nezměnila ten svůj pozdrav, jo, ty brďo. Holka, ty máš dneska ránu, ti řeknu, ty máš dneska ránu. ...video. A tentokrát je to Kik, něco jsem... Ty krásu nakupovala v Kiku, tak pojď mi, hele, doufám, že tam budou, co tam bude, žrádlo pro psa, to by tam mohlo být, jednorázové kalhotky, a co by tam ještě mohla koupit, ještě nové tričko a mikinu pro přítele. Tam důležitý ho potřebovala, a pak je to drogerie teta. Jo počkat, ještě drogerie teta, no tak tam bude gel na frndu, to je jasný, ale... Když už jsme u toho, aby jsme tady jako to, tak co potřebovala, pozor na to, co potřebovala. Ona řekla, že nakoupila to, co potřebovala. To je jako zásadní věc, to pozor na to. To není jenom tak. Takže jako první bych asi začala tím Kikem, protože... Jako ještě je furt slyšet, že nejsem úplně zdravý, jo, ale víte jak, nemůžu vás ochudit zase, tyhle, nemůžu tady vyléhávat 14 dnů si válet šunky doma v posteli, vařit si čajíčky, do toho dávat rumíčky, jo, to vás nemůžu ochudit, že jo, za to. No, Bahamy jsou sice dobré, je tam horko, ale furt tam byl jenom postel a jenom já to. Jsem se tam topil jak na Bahamách. Takže já mám teďka takový desky udělaný, kam si dávám důležitý úřední papíry. Ježišmar, nic měla sešit, ne? No, nic měla sešit na tyhle věci. O ty, tak to je obličej, tak ty letíš do sbírky, ale. Dokumentaci zdravotní a tak. Jo, a já jsem... Aha, misky pro čokla, ty joj. A nebo pro toho nového přítele, ne? Ty kráso. Potřebovala prostě, mi chyběly ty průhledný obaly do toho, ty desky. Tak proč tam ukázala ty misky? Když teďka vytahuje průhledný obaly. Na co to slova bude mít ona eurosložky, to by mě zajímalo. A tady jich je tuším, stojí tam, což je fakt super jako. A stálo to... Nevím, tak 30 korun. Nedržte, hledám českou cenu. 49 korun. Tak 50, no, tak to je koupila v akci. Ty brďo, ale holka, nevím. U nás papírní svít to stojí 30. 29,90, jsem to teďka nedávno kupoval. Jak jsem zakládal daňové přiznání a účtenky a faktury, všechno. Je jich tam 100 tady těch obalů do těch desek a stalo to 49 korun. Takže tohle to jsem fakt potřebovala z toho Kiku. Tohle se mi fakt hodí. Ty kráso, nezapomeň poklepat. A tu mám hajzlový papír, protože jsem brouk a nemám na kapesníky hajzlový papír. A navíc záchodový papír na smrkání nejlepší. Víte proč? Protože má jemnější strukturu a není tak odřený nos potom. Že si to pamatujte. Do svých desek dám tady ty. Ty kráso, ona už sedí a už se zase drápe na prdeli. Že to bylo, že se podrápala na prdeli. Kiku, tohle se mi fakt hodí, že si to do těch svých desek. No jasně, že? No má Adela v plné síle zpátky, no má. Milujem to. Dám tady ty obaly a dám si do toho, tady těch šalonků, si dám... To nejsou šalony, to jsou eurosložky. Úřední papíry, od doktoru papíry a tak, takže si to pak dám všechno během... Ještě to poplácej, dej tomu. Kdo je tady taťka? Ukaž nám, kdo je tady taťka? Příštího týdne dohromady, no. Ona už to nepoplácala, jsem zklamán normálně. Takže paráda. Ale srdíčko už tam, doufám, že tam je nové písmeno. A ne, sbíráme abecedu přítelů s Adelkou. No, je tam nějaké? Erko? Vy víte, že Rikoušek už má fakt starý misky prostě. Fakt má starý misky na vodičku a na granule. No a já jsem mu koupila dvě, jsou stejný. Takový hrozně... Hrozně hezký městečky, je to hrozně hezký, tadyhle ten materiál, to jsou hezky. Adelo, ten výhryz tam není kvůli tomu, aby si to dávala k sobě těma výhryzama. Ten výhryz je tam kvůli tomu, aby si to mohla zvednout, protože jsou tam většinou protiskluzové podložky. Víš? Tak ať to nemusíš
honit po tom, po podlaze, tak ať to můžeš zvednout, co tam ty výryzy. Položím na zem a jedna ta městička, tak to je hluboký, je to pro kočičku a pro pejska. Je to od značky Futternut. Ježišmar, zase tady angličtina, to jo. Futternut. Tady vidíte vlastně i tu... No, nějaká německá. Kiku. Je tu značku. A Napaďocha. Stále jedna městička. Napaďocha, 49, co to tam viděl? Oko mé bystravé. Taky, 49 korun stále jedna. A my z toho rovnou, když už tady mám u vás to video... Tyve, doufám, že odlepí tu nálepku, tu misku umyje, než tam tomu čokolovi něco dá. Tyve, protože nechceš nic jiného, než dávat psovi něco s lepidlem, co tam zbylo. Fakt. Já teda ještě ty misky samozřejmě umyju, než mu to dám. To doufám. Tak, strhneme tohle, co se musí strhnout, protože kdybychom to tam nechali, tady hoc ten papír, tak se pejskovi taky může něco stát. Takže my to strhneme. Adelo, na tobě taky nechali jeden papír a něco se stalo. Krát. Co vidíme, to už je výsledek celou době. Jako... Já to nechci říkat nahlas, ale víte jak, tak to dopadá, když se prostě testuje kosmetika na lidech předtím, než se testuje na zvířatech. Jo? Tak, strhli jsme jedno. Tady dostanu strašnou bídu za to, že schvaluju testování na zvířatech, že jo? Víte, tak bořt, víš jak. Prostě testování to dělá celý svět. No jo, ale my vyrábíme kladiva. Vy co ten vtip znáte, jak se teďka smějete? Však si ho najdete na Google. Můžete, že to nalepím z druhý strany. Krásu, z toho přívěšku by mohl dělat kivadlo do hodin. Tady to bude nalepený. Necháme si to lidi nalepené z druhé strany, protože... Abys věděla, kolik to stálo, nebo jak? Z druhé straně to může být, takhle to nechám z druhé strany a tady... Taky nechápu, proč to nenalepili z druhé strany, že jo? To asi ten, co... Vymýšlel tam, kam dá ten polep, taky jako hodně přemýšlel. Asi tak nějak hodně jak Adel. To je odlepený, budu to mi zkoumat. A to samý uděláme i na první vězce. Žak, proč bys to nenalepil na tu druhou stranu, kde to ničemu nevadí, že jo? Že to je nalepené z druhé strany. Nalepíš to dovnitř, kde prostě ten pes bude žrát, nebo kočka. To kráso, tak to byl pohled normálně. Takhle přesně vylezala Samaranové ze studny, dívej se na to. Dívej se na ten pohled, ovaj. To tě umé uskne. Cítíš to, jo? Cítíš to. Pozor, dej si kšandy, ať ti nespadnou kalhoty, ty vole. Dej se na to. Teďka. To samé udělá. Ona jenom má jako prvotřídní psychopat, jak naklání tu hlavu. Já bych se vůbec nedivil, kdyby ona někoho bodla. Dáme i na druhé městečce. Takhle. Mě by zajímalo, proč má ty sluchátka v ušách. Tak. Viděla u Mariánka nebo kde? Tak... Poplacej to ještě pořádně. Kdo je tady tačka? Ukaž to, kdo je tady tačka? To máme na druhou městičku a umejeme. No takže kejk městičky pro pejska, který budu umejvat. Proč to zase rveš zpátky do té tašky? Ona koupí věci, které hned jde využívat a vždycky to narve zpátky do tašky. Podle mě ta taška tam potom leží tak měsíc. A ona to stejně zapomene a koupí to znova. A udělá. A já to trošku urychlím to video lidi, protože potřebuju ještě tady uklidit, takže trošku urychlím to video, můžu... Ty vole, ty něco urychlíš? Maje, bych urychlil tebe. Urychlovačem částic. Umej utřít nádobí a tak dále. Tak proč to neuděláš a pak si nejdeš natočit to video? To přece nedává smysl. Neřeknu, kdyby si tam měla potraviny, dobré, tak... Asi taky ty potraviny můžeš dát do ledničky, pak zpátky do tašky a udělat jakože haul, ježiš, teďka jsem přišla z obchodu, co jsem si koupila, wow, jo. Ale, já nevím, no, jakože, holka, první udělám povinnosti, pak zábava. No, počkej, vlastně pro tebe je to práce, ježiš, Maria. Tady máme drogerii Teta, tam se... Já si myslím, že ona teďka stejně lituje toho, že zavřela ten starý kanál, který vydělával prostě 30 klacků měsíčně, aniž by na něj přidala nějaký kvalitní content. Pejskovi od znač... Já jsem to věděl, žrádlo pro čokolády, no má, já bych se tím mohl živit, má věštet Lojza. Má věštkyně o Lojza, ve. Vždycky já to mám, ty krásu. Od značky Perfecto Do. No tak salami sticks, tak to se žere Adela, to je jasné. Tadyhle ty... To vůbec nemusí být špatné, jak to chutná? Kus to Adelo, ještě koupím taky pro sebe. Tyčinky. Psa nemám.
A je to příchuť, je to příchuť. Od jeho vězi nebo vepřové, no má to proto, no má. Příchuť. Hovězí maso, takovýhle tyčinky. Rovnou pejskovi jednu dáme. Ty kráso, tak do toho jdu normálně, do toho jdu. Já jsem si udělal čaj, rozumím, se ta flaška zkroutila. To bude plné ftalátů, to jsou nejlepší, nejlepší. Teď? No já vím, že to chceš. Vokoštuj to, vokoštuj to. Tady pojď. Ve zase krmíme čokla na video? Jako to fakt v tom koupelém ty to žrádlo pro to, to byla plná taška, jsem viděl. Tady, hele. Co tam máš dál? Ukážeme pejska, tady je rykoušek. Tak. Rykoušek nevypadá jak vypelíchaná ta můra. Ty krásu, bo to je po tom tvojem zásahu stříhačském. Ty krásu, kdybych se styděl má s tím psem vyjít. No i s tebou a to je druhá věc. No, tak evidentně mu to moc nejede, já to budeš muset dojíst, pojdem. Čekl to asi nemá chuť úplně. To je vidím ten pezet, to smrdí jako hovno, tak to si řečen sama. No teda moc se potom nehnal. Tady to uklidí, tak tam mám nějaký ženský potřeby, to ukazovat tady fakt nebudu. Ty krása, se to bude typlo, moje gel na frndu je tam, moje. Kráso, dívej se, aj po těch 10 dnech, přežitou nemocí a ještě stále do zvukama nemocí, tohle pořád mám prostě přehled o tom, co Adela dokáže koupit v aulu. Má je profík na to. Budu. A pak tady mám barvu na vlasy. To už vidíte, že to mám nabarvené. Koupila jsem si od značky palety tady s tou blondětou, protože... Počkej, tak... Chápete to, nebo to nechápete? Tak ona musí zrychlit tohle video, protože potřebuje uklidit. Ale tuhle barvu na vlasy už použila, protože už si nabarvila hlavu. Buď jsem hlupý já, což je možné, jo? Nebo to nechápu. Byla v akci za nějaký 69,90. To už je prázdná krabička s tím, jak tam máchat, tam nic není uvedně. 69,90, teď nevím. Tadyhle tu značku palete, tady mi... Kde je tady tačka? Blondětý prostě vlasy. No, a to ty blondětý ti vůbec nesluší. Ta zrzavá byla taková jako... šikózní. Ta ti slušela celkem. To, že vypadáš, jak vypadáš, že se o sebe nestaráš, to je jedna věc. A ta zezavá nebyla taková hruza. A ta blondětá. Já nevím. Přijdeš jako babka, co chytla druhou mízu, ale... Ani tak to nepomůže. A jako poslední věc, ještě to teda najdu. Jo, jsem potřebovala pudr. Protože můj pudr, co jsem měla, tu značku, už nevím, co to bylo, tak se prostě zničil. Krásu, ty pudry snad žereš normálně. A já mám tady hladstén, je to Počkej, a co ta rtěnka, co ti zvětšuje tu držku? Používáš to, nebo zatím vypadá, že ne? Číslo 4 odstín a je... Musíte prd, rozumím, co je číslo 4. No. Číslo 5 žije, znám. Je to od značky Essence. No a za celý ten nákup plus těma ženskýma potřebami. A jsou jednorázové kalhotky nebo gel na frndu, to je jasný. Pojď mi. Tak já jsem si vzala účtenku, tak nevadí. No, to je jedno, takže pádě tohle by byl haul. Drogeriete taky a určitě to video bude delší. Omlouvám se, teďka bylo takový rychlý to video, ale potřebuji tady uklidit a ještě vyluxovat. Ty kráso, já to nechápu. Tak ona si stihla nabarvit vlasy s tím barvou na vlasy, to tam má. Teď šla, teď jde točit haul. A chápete to? Já to nechápu, já jsem asi blbej. Možná jsem blbej, ale tyhle jako to fakt nechápu. Proč teda nejdeš uklidit a natočíš to? Já chápu, kdybys měla tu potřebu toho, že to potřebuješ natočit hned, co přijdeš z toho obchodu. A to už evidentně není potřeba, když jsi stihla tou barvou na vlasy, nabarvit ty svoje vlasy. Tak proč to neuděláš všechno až v ten moment, kdy ty vlastně doděláš všechny domácí práce? Jsem si fakt blbej, no máme. Prostě u toho durdím, když je to Adela, ježišmarja. A tak dále, takže... Mám práci, no. Ale každopádně fakt, že se vám haul z Kiku, z Rogery teta líbil a prostě se těšil u dalšího haulu. No pucu moc neposílej, nebo tady zase pošleš... A já udělám...
No nic, dámy a pánové, dva obchody ve městě, gel na frndu nebyl, neviděli jsme, ale žrádlo pro psa, které stejně dojí Adela, tam bylo. Se s váma loučím. Hele, byl, já vím, že 10 dnů pauza, bylo to těžký, bylo to těžký. Ale já nemocný, víš jak, já nemocný, Lojza nemocný, nemoc natáčet, Lojza ležet, Lojza spiníko. Doufám, že se budete mít krásně. Hele, teďka to rozjedeme, teď to rozjedeme, víš jak, potřebuji vyrežovat ty prachy z toho. Si můžu jít na Bahamy jako to a nemusím to tady tvrdnout v posteli. Vůbec tohohle videa všechno, uvidíme se jako dalšího videa, nebo a přijďte na stream teďka, nemusím říkat, protože jsem teďka nestreamoval, protože jsem nemocný. Jo, ale tak, zas to bude. Neboj se, neboj se. Neboj se. A pozor.